Ahoj, tento příběh je prostě normální rodina, jakože se prostě tady bude normálně žít, prostě. Chápete? Doufám, že jo. Takže se tady bude prostě normálně žít. A bude to na víc částí, takže no, prostě to bude na víc částí. Takže už jdu na to. Už je ráno. Už je ráno? Ano, tatínku, už je ráno. Tak jo, nepůjdeme budit děti? Jo, to bychom mohli. Tak jdem. Děti, vstávejte. Vstávej. Roučku. Slyšíš, vstávej. Jo, mami. Jo, tati. Už je ráno? Ano, už je ráno. Tak jo. Co je dneska na snídani? Dneska je voda, jakože pití a kostička. Kostička a taková mrkvička. Tak jo. Tak půjdeme už na snídani? Tak jo. Mňam. To je dobrý. Jo, to je dobrý, ale hlavně ta mrkev. Jo, mě zase chutná ta kostička. No, víš, to mě chutná oboje dvě. Mě taky. Mě chutná taky oboje dvě. Mňam. Já se jdu napít. Já taky. No, tatínku, co jsi to udělal? Co jsi udělal na snídani? To jsou takové kostičky ve tvaru rybičky. Tam taky, ale jako s jakou příchutí, jako kdyby. S příchutí z kořice. Jo, tak to je moc dobrý. Chci napít. Tak. Děti, už jste po snídani? Ano, mami. To je dobře. A teďka běžte do koupelny, vyčistěte zuby, běžte na záchod, namastěte se a načešte se. Ano? Ano, mami. Tak už běžte. Já už jsem. Wow. Wow. Já se radši s tou musím. Wow, tady taky padám. Tak, já se ještě musím namastit. A já si ještě umyju ruce. Já už jsem. Mami, my už jsme. Jo. Au. Jo, tak to je dobře. A teďka se běžte oblíct, tatínek na vás dohlídne. Ano, já na vás dohlídnu. A běžte do školy. Chcete jít se mnou nebo s tatínkem? S tebou, že jo? Jo. Tak pojďte se mnou. Tak já se jdu taky oblíct a tatínek na vás dohlídne, jo? Jo. Tak už se jdem oblíct. Já ještě boty a už jsem. Já už taky jsem. Wow, to vypadám. A já už taky jsem. Tak děti, teďka já zajdu za maminkou, že už jste a ať vás odvedete do školy. Tak já jdu. Wow.
maminko, děti už jsou. Jo, to je dobře, tak já už jdu za něma, jo? A nebo víš co, já je zavolám, jo? Pojďte, děti. Děti, máte nachystané věci do školky? Ano, mami. Teda, kromě toho, ty už chodíš do školy, že jo? Tak odvedeš je teda? Jo, odvedu, ty mezi tím dohlídni na domácího mazlíčka, jo? Tak jo, tak já už jdu. Ahoj, tati, ahoj, ahoj. Ahoj, tatínku. Tak děti, pojďte, jdeme do školy. A do školky. Ahoj. Já ti dám jídlo, jo? Tak vydrž. Na. Chutná ti? To jsem rád. Tak já už jdu. Tak ahoj, mami. Ahoj, ahoj. A teď vás odvedu do školky, jo? Ano, mami. Ano.